Na Benešově nábřeží poblíž mostu Jana Palacha se nachází stavba, která svým vzhledem připomíná starou televizi. Město Dvůr Králové využilo tuto plochu pro lepší informovanost občanů. Naleznete zde aktuální počasí, denní porodnost či úmrtnost? Jejda! Nedal přednost, či obsazenost parkoviště na náměstí nebo u zoo. V zimě ještě přibude informace o sněhové pokrývce ve městě. Za TV Dvůr nám ještě chybí informace o tom, kolik ryb se pohybuje pod splavem. Já nevidím žádnou. Já vidím dvě.